Trapákům zdar! Vítáme vás u trapného mixu. Dobra, třeba nějaké další. Nemáš make-up? Budu vypadat jak Indian. Nebudeš. A jdem červený, dobré. Které zvíře má největší penis? No tak Dinosaurus. nejlepší to mají ti, jak se jmenuje? Koní. Jo, koní, no. Šimon má největší penis ze zvířat. Mají šprtí nějakou řeč? Máme nějakou řeč? Jistě, že ne. Protože jsme tak chytří, že to nepotřebujeme. Proč jméno trapůzky? Protože jsme trapní jako lusky. Já už jestli tak, já jsem souhlasím. Netrapní jako lusky. Proto trapou. Vymyslete krátkou básničku. Šimon šel dole bez kalhot, když... Si smáčel svoje... Ule. Šimone, co to máš zároveň na těch ponožkách? Já jsem vzal nějaké ponožky, pardon, co jsem našel. Jaká nejtrapnější věc v životě se vám stalo? Pochceli jsme se. Společně. Tak asi, že jsme natočili naše první Jo, naše první video bylo. Pokud jste ho neviděli, se kopněte, je to největší trapas. Jo. A dejte nám odběr rovnou. Dobrý den, tady Durek z Company. U telefonu Martin Popletal. Můžu se vás zeptat na pár otázek? No, můžete. Takže první otázka je, jestli používáte kondomy značky Durex. Ne, nepoužívám žádný. A máte přítele? Po případě. Ne, tak tohle se mě už netýká teda. A používáte nějakou jinou formu antikoncepce? Ne, nepoužívám. Takže 65, že potřebuji používat. Aha. Ano, to se mě netýká. Děkuji za odpovědi. Nashledanou. Zrovna jaká stará vyšla. Dobrý den, tady to. Yoga challenge! Počkej, jak tam udělám? Takhle. Co je to? Dejte do ručky. Výborně. A teď ty hodíš ty nohy, jo? Pojďte vám někdo pomoct. Já to vůbec nedám. Já jsem brzdu. A co já jak mám? A nevím. Co dělá? Já nevím. Jak to mám udělat? Můžu. Okay. Můžu. Sorry. Jo. Jo, dobrý. Jo. Dobrý. Dáme, pojď. Jo. Už jsem tam. Jo, tak jo. Dobré, tak. Jardy první ty nohy. Jo. Nejradši Mám svoje velké péro namočené v s lístkem a hustém, a roztoku. které Mám u sebe doma na své velké kouli. Ty děláš, ne? U Mě doma jsem se udělal dneska večer. Zdraví všem hlupákům. štěstí všem trapákům. Zdar!